Dobrý den všem, vítáme vás u druhého dílu živého streamu Meet Mazda. Moje jméno je Markéta Kuklová a jsem PR manažerka značky Mazda pro Česko a Slovensko. Dnes se zblízka podíváme na design a technologie, které nabízí nová Mazda CX-60. Projdeme si i možnosti konektivity a nezapomeneme ani na nové motory. Pokud by vás zajímala předchozí epizoda, tedy základní představení Mazdy CX-60, není problém si ji na naší platformě znovu přehrát. Výhodou tohoto živého vysílání je možnost pro vás zapojit se do něj aktivně. Nebojte se podělit o své myšlenky v komentářích a nebojte se zeptat v sekci otázky a odpovědi. Na všechny otázky se dostane, všechno vám rádi zodpovíme. Teď se ale pojďme podívat na design nové Mazdy CX-60. No a na pomoc s tímto dílem jsem si do streamu pozvala našeho odborníka na produkt, je to Radim Kubalák, marketingový manažer Mazdy značky Mazda pro Česko a Slovensko. A ten společně se mnou představí některé z nejvýraznějších designových prvků Mazdy CX-60 a samozřejmě odpoví na vaše dotazy. Ahoj Radime. Ahoj Markéto. Díky za představení. Co se týče modelu Mazda CX-60, tak ta má kořeny v designové filozofii Kodo. První vlaštovkou představující tuto filozofii byl velmi oceňovaný koncept Mazda Vision Coupé. A i když tyto dva modely se od sebe výrazně liší, můžeme si povšimnout stejných jednoduchých a plynulých linií a estetiky, která se řídí heslem, že méně je někdy více. Připravili jsme pro vás krátké video, které vám objasní, co vlastně touto zásadou myslíme. For those who appreciate beauty, who embrace art and life, wherever they go. Inspired by the Japanese view of respectfully coexisting with nature, the Mazda CX-60 has been designed to harmonize and reflect the world around it. With a sophisticated and welcoming interior flooded with light, your own sacred space. Mazda's Kodo design follows the principles of less is more, refraining from extraneous design flourishes, creating a cleaner, natural beauty, a work of art that goes beyond the canvas. The SUV, where less is more. Minimalistická elegance je nedílnou součástí japonského designu, ale i naší designové filozofie Kodo. Na obrazovce teď můžete vidět několik počátečních nákresů Mazdy CX-60 a myslím, že je vážně zajímavé sledovat, jak se prvotní nápady v průběhu času mění. Ano, už na těchto nákresech je jasně patrná smělost a suverenita, která se od vozu SUV očekává. Nechybí však ani elegantní a dokonalé detaily. No a něco zajímavého k nové barvě Rhodium White? Nová barva Rhodium White je naprosto úžasná. Je to nová texturovaná barva, která je pro Mazdu jedinečná, z několika úhlů vypadá jako kov. Na rozdíl od naší stávající bílé barvy Snowflake dosahuje Rhodium White daleko výraznějšího lesku. No a já musím říct, že naživo vypadá opravdu úchvatně a z hlediska designu exteriéru to myslím není ještě všechno. Přesně tak, Mazda CX-60 vypadá na první pohled mohutně. Je to SUV s motorem vpředu a pohonem zadních kol, tedy klasická koncepce. Při pohledu z boku je to jasně zřetelné. Kabina je posunuta směrem k zadní části karoserie, takže silueta je protáhlejší, než tomu bývá u ostatních modelů Mazda. No a zase je třeba dodat jednu věc, a to tu, že mohutnost toho vozu nejlépe uvidíte a poznáte, když vedle něj člověk stojí. A jaké detaily tam máme dál? Je fakt, že tu mohutnost vozu zdůrazňuje spousta detailů. Já osobně nejvíce oceňuji mohutně vyhlížející kola a také charakteristický spoiler vozu. A když se podíváme na přední masku, výška dává vozu sebevědomý výraz. Na předních blatnicích také přibyl nový emblém a přední světlomety jsou umístěny vertikálně, a to do tvaru písmene L. No a myslím, že není úplně jednoduché spojit v designu výraz a eleganci. Radíme moc děkuju za úvod. A my si teď pojďme poslechnout evropského šéfa designu Jos Tenuita a ten nám popíše, čím se inspirovali designéři, z jejich špera vyšla Mazda CX-60. At Mazda Design, we're inspired by the Japanese aesthetic principle of less is more, resulting in designs that are pure and simple. And we applied this principle to the new CX-60, creating a car that is subtle, yet radiates a confident appearance. A car that is in harmony with the surrounding nature, not dominating it. And this is a value that is important in Japanese life and culture. And we call this purity of purpose of the CX-60 noble toughness. The confident stance of the CX-60 comes from its beautiful and natural proportions, clearly revealing its rear-wheel driven character and giving the car a strong personality.
And on the car's body side, just like a strong line written by a Japanese calligraphy brush, you'll see a big, bold flow of light coming from the roof end to the rear fender, which sweeps downwards and puts the car firmly on the ground. And that's combined with the front opening shoulder line creates a subtle movement on the side of the car that reflects the environment in a unique, simple and light way, which brings the car to life. And there's a real athletic tension and a strong, stable stance to this remarkable new SUV, supported by its powerful front design that houses not only the new hybrid powertrain, but later on our brand new inline six engines. So the exterior is a bold design that is confident in a Mazda unique way and breaks free from SUV norms by taking a route that proves that less really is more. Japonská estetická zásada méně je více se uplatňuje i v interiérovém designu. I japonské domácnosti proto vypadají zcela jinak než interiéry našich domů a bytů. Ano, je to tak. Tato zásada se promítá do čistě horizontální architektury přístrojové desky, kterou doplňuje široká a odvážná středová konzola. Ta odkazuje na platformu CX-60 s motorem vpředu a pohonem zadních kol a celkovou konstrukční pevnost vozu. Uspořádání kabiny se vyznačuje širokou palubní deskou se souvislými liniemi, které se táhnou od bočních větracích mřížek až po dveřní panely, což dodává interiér kabiny prostornost a luxusní aspekt vozu. A máme nějaký zajímavý detail interiéru? Ten si pojďme ukázat na modelu CX-60 ve verzi Takumi, u které je vliv japonského konceptu výroby nejpatrnější. Podle zásady Kaiichi se snažíme vysoce kvalitní materiál kombinovat tak, aby dávali pocit harmonie. U modelu Mazda CX-60 jsme použili javorové dřevo, tkaniny inspirované kimonem a luxusní kůži Napa a stylové chromované detaily. Zejména tkaniny na palubní desce mají svůj jedinečný charakter. Jsou zajímavé tím, že mají jemné prošití, které umožňuje vytvářet mezery a je příkladem japonské řemeslné zručnosti. Všechny tyto prvky činí z modelu Mazda CX-60 ryze japonský vůz, 100% Mazdu. Mám pocit, že ta radost a nadšení, které vkládáme do každého detailu při výkonu naší vozu, musí být patrná. Já tam tedy tu radost rozhodně vidím. Díky za tento inspirativní náhled na věc. No a je třeba sebekriticky přiznat, že my v Mazdě jsme designem tak trochu posedlí. Víme ale, že našim zákazníkům na něm záleží. On totiž design bývá velmi často jedním z hlavních důvodů, proč si naši zákazníci zrovna Mazdu vyberou. Ano, je to tak. Řada našich nejúspěšnějších vozů vyhrála ceny za design a zpětná vazba od prodejců potvrzuje, že design hraje pro mnoho našich zákazníků zásadní roli. Naši designéři jsou samozřejmě velmi rádi, že si veškeré práce, kterou do navrhování našeho odvložili, někdo cení. No a já doufám, že Mazdu CX-60 všichni oceníte, až ji uvidíte naživo. Vím, že se opakuju, ale je to skutečně monumentální vůz. S fotografií to tak mnohdy nevypadá. Máme tam ještě nějaké jiné důležité detaily? Tak existuje velká řada možností, jak si vzhled modelu Mazda CX-60 můžete přizpůsobit vlastnímu vkusu. Doporučuji proto se podívat na naše webové stránky Mazdy, kde máme jednak k dispozici podrobný popis všech výbavových paketů, všech verzí a je k dispozici konfigurátor vozu, kde si můžete poskládat svůj vysněný vůz. No a já bych řekla, že k designu by tohle možná mohlo stačit. Určitě už se těšíte na popisy technologií a motorů a to z toho se také v další části dočkáte. Značka Mazda odjakživa znamená radost z jízdy. A jejím základem je koncept Jimba Itai. Mazda a její řidič mají vždy být jedním tělem a jednou duší. A tak vše od jízdní dynamiky přes motor, bezpečnostní systémy prochází precizní kalibrací tak, aby spojení auta a řidiče fungovalo opravdu na 100%. Modelu Mazda CX-60 se japonští inženýři zaměřili skutečně na každý detail. Jeden z inženýrů vývojářů z oddělení dynamiky podvozků, Yasuyoshi Mushitani, nám o tom v následujícím videu řekne více. We've developed the CX-60 to make every journey an enjoyable experience, to make you want to go further and explore the world around you.
the CX-60 has been designed as your indispensable partner to make every journey a memorable one, whether you're traveling alone or with family or friends. You can enjoy a whole new level of performance through the new inline six-cylinder gasoline and refined diesel engines. Our electrification technology, including plug-in hybrid, is not just efficient and more environmentally friendly, but there's no compromise on driving performance. The ability to maneuver the car, the exciting acceleration, and the uplifting sounds and rhythms have all been engineered to satisfy those with a passion for driving. If you have a passion for driving, the CX-60 is the SUV for you. Pokud vás technické novinky zajímají do většího detailu, a já předpokládám, že ano, uděláme vám v pokračování přenosu radost, protože Radim vám odprezentuje podrobnosti například o různých motorech, kterými bude CX-60 vybavena. Další důležitý aspekt, na který se vývojáři v Mazdě soustředí, je člověk sám. Snaží se totiž nabídnout intuitivní řízení právě podle konceptu Jimba Itai. Přes všechen technologický pokrok je v centru našeho vývoje i výroby vždy a za každých okolností člověk neboli řidič. Dobrým příkladem tohoto chování je náš projekční head-up display nebo technologie automatického nastavení sedadla. Díky tomu jsme si jisti, že naše auta se přizpůsobují svým řidičům a ne naopak. A výsledkem jsou auta, která nabízí maximální pohodlí, bezpečnost a vynikající technologie, to vše při zachování typické radosti z jízdy. V dnešní době řeší nové technologie každý a my víme, že pro naše zákazníky jsou velmi důležité. Proto se nyní podíváme, jak řadu zajímavých funkcí v oblasti konektivity a personalizace popisuje Nobuaki Tabata, který se jako programový manažer v Mazdě zabývá integrovanými ovládacími systémy. With our human-centric engineering philosophy, we pay attention to every touchpoint to make sure that each interaction between the Mazda and its owner is a pleasure. We carefully consider ergonomic design features that you might not normally pay attention to because we want the interiors of our cars not just to look beautiful, but to be intuitive and joyful to use. And when we discovered that many drivers don't adopt a proper driving position, we resolved to offer a solution. We developed a system to recognize each driver and automatically adjust the seat, steering wheel, mirrors, and active driving display to provide the best possible driving position. In this position, customers will be able to enjoy driving their Mazda CX-60 with confidence and comfort on every journey. Nabídnout řidiči na míru šitý zážitek z jízdy znamená, že se vše musí točit kolem něj. A cílem je nabídnout radost z řízení za zachování maximální bezpečnosti. No a teď přichází znovu na scénu, ze které vlastně nikdy neodešel, můj kolega Radim Kubalák, aby vás zasvětil do technologických niancí nového modelu. Tak já děkuji znovu za slovo a nejprve vám vysvětlím, jak funguje systém personalizace řidiče. Tak funguje to tak, že řidič do systému při prvním nasednutí zadá svou výšku a systém identifikuje 250 bodů na jeho obličeji pomocí kamery a zjistí polohu očí, tváře a velikost těla. Následně se sedadlo řidiče a volant automaticky upraví do jeho ideální pozice. Kromě jeho místa se automaticky upraví projekční head-up display, tak aby je měl stále v ideálním pohledu. Upraví se úhel nastavení zpětných zrcátek a nastaví se klimatizace a oblíbené rádio podle toho, jak měl zákazník při svém posledním použití vozu. Tak, dalším hezkým příkladem je náš nový, výrazně větší projekční head-up display pro řidiče, který zobrazuje na výrazně větší ploše, než to bylo doposud, všechny důležité informace v optimálním vzorném poli řidiče. Ten tak v podstatě během jízdy vůbec nemusí zvedat zrak od vozovky a v podstatě nic ten pohled nezakrývá. No tak tohle předpokládám, že je jedna z nejdůležitějších bezpečnostních věcí, správný výhled na silnici. Děkuju, Radíme za cenné postřehy. A teď si představíme uživatelské rozhraní a infotainment, kterými je Mazda CX-60 vybavena. Můžeš nám i o tom povědět něco víc? Tak co je konektivity, tak to je věc, kterou zákazníci stále více vyhledávají a oceňují. A musíme tady začít u aplikace My Mazda. Aplikace My Mazda, která je k dispozici pro většinu naší modelové řady, tedy i nově pro model Mazda CX-60,
je součástí standardní výbavy všech verzí a umožňuje na dálku zjistit vše potřebné, co se vozu týká, od jeho stavu, údržby, po hladinu paliva, po úroveň nabití baterie. Vše na jednom místě, vše na dosahu ruky. Teď si pustíme krátké video, ve kterém si názorně ukážeme, jak se tyto funkce zobrazují a jak jednoduchá a skvělá tato aplikace pro zákazníka bude. Once you have set up the My Mazda app, you have access to a whole world of features. Firstly, you can check the status of CX-60 from anywhere. Anything you need to know is here. Tire pressure, battery charge levels, combined driving range, climate control settings. For peace of mind, any change is highlighted too, so you know your car is safe where you left it and ready for your return. That includes an alert if something changes. And when your service is due, you'll get a helpful reminder. Of course, you can also adjust your car settings. You can simply lock the door right from the app. You can set the climate controls to warm the interior and defrost the screens in winter. And you can adjust the temperature so it's nice and cool after a shopping trip in summer. My Mazda is great for planning a trip too. You can select up to 3 destinations at once and send them straight to 660's navigation system. As soon as you turn on the car, your destination will be downloaded and ready for you. To make road finding even simpler, you can share destinations from other apps like Google Maps. That's great if you're going somewhere new. You can even search and add points of interest from the comfort of your sofa. For extra reassurance, my Mazda also has a feature that communicates the status of your CX-60 directly with your chosen Mazda authorized repairer. The so-called Mazda Connected Vehicle Viewer means any problems or warning lights you might experience can be diagnosed remotely by your dealer. So if you ever do need to give them a call, they'll be able to analyze the problem in depth and give you advice, even if you're a long way from home. And if you need to book a dealer visit for anything, all parts needed can be ordered in advance and any technician time can be reserved to match the work expected. That means the dealer will be ready for your visit and you can enjoy the hospitality. Jak je vidět ve filmu, aplikace My Mazda je skvělý praktický nástroj pro kontrolu vozidla na dálku. Tím ale technologické možnosti modelu Mazda CX-60 zdaleka nekončí. K dispozici je třeba hlasové ovládání nebo systém IDM, který monitoruje a hodnotí jízdní návyky řidiče. A nezapomínejme ani na nový rozměrný ústřední displej na palubní desce. Nabízí všechny informace, které k jízdě potřebujete a přitom žádným způsobem neodvádí pozornost. Zkrátka je tu vše, co potřebujete k pohodlné jízdě. Mazda CX-60 bude k dispozici v celé řadě verzí s výkonnými a přitom úspornými motory, tak se na ně pojďme podívat. Mazda CX-60 je pro nás přelomovým modelem. Mimo jiné přichází s prvním plug-in hybridem v historii značky Mazda, kdy pohonou jednotku tvoří jednak silný 2,5-litrový benzínový agregát a výkonný elektromotor. Společně produkují celkový systémový výkon 327 koní a obrovský točivý moment na hodnotě 500 Nm. V elektrickém režimu auto ujede minimálně 60 km při rychlosti až 140 km/h zcela bez emisí. Pakliže překonáme tuto vzdálenost, tak pro další jízdu se přidá náš benzínový motor. No, plug-in hybrid je pro Mazdu určitě krokem vpřed, ale pojďme se podívat i na další motory, které bude mít CX-60 pod kapotou. Od ledna 2023 bude Mazda CX-60 k dispozici i jako diesel. Ano, je to tak. V lednu dorazí i náš zcela nový a výrazně vylepšený dieselový motor, a to předový šestiválec z objemu 3,3 litru. O tomhle revolučním dieslu v budoucnosti rozhodně ještě hodně uslyšíme, protože nabízí pár zásadních výhod. Za prvé vysokotlaké stříkování paliva a specificky tvarované válce, které znamenají výrazně efektivnější spalování a tím pádem nižší spotřebu paliva, čistší výfukové plyny a tiší chod. Ještě zajímavější je fakt, že se emisemi oxidu dusíku vyrovná současným benzínovým motorům.
Jedná se pravděpodobně o nejčistší dieselový agregát, který je na současném trhu a jsme rádi, že ho můžeme v tomto špičkovém voze nabídnout. A aby těch vylepšení v oblasti emisí CO2 úsporosti nebylo málo, nabízíme motor už v základní verzi se systémem Mild Hybrid. No a teď se dostaneme k té zajímavé věci. Nesmíme zapomenout na motor, o kterém se neustále někde říká nebo píše, že se do Evropy určitě nedostane. Tak nový benzínový motor se do Evropy určitě dostane, tudíž bude k dispozici i pro naše zákazníky na našem trhu. A Mazda CX-60 bude nabízena i ve verzi s benzínovým motorem. Bude to vůbec první šestiválec z technologií SkyActiv-X a bude se prodávat již od konce příštího roku. Jedná se o atmosférický 3 litr, který je mimořádně citlivý, příjemný na poslech a stejně úsporný jako diesel. Již současný motor SkyActiv-X je revolučním agregátem, protože kombinuje to nejlepší z benzínového motoru a dieselového. Náš nový šestiválec ovšem posunul tuto laťku kvality na ještě větší úroveň a jízda s ním je opravdu jedinečným zážitkem. A i tento motor, podobně jako diesel, bude mít k dispozici i technologii Mild Hybrid, která pomůže jednak s dynamikou vozu a samozřejmě uspoří i nějaké palivo. A všechny tyhle tři motory budou spojeny se zcela novou převodovkou. Jedná se o automatickou 8-stupňovou převodovku, která zase posouvá úspornost našich motorů ještě o kus dál a vůči současným převodovkám nabídne minimálně 20% úspory. No tak já myslím, Radíme, že ta poslední informace o našem očekávaném benzínovém šestiválci všechny potěšila a trošku rozptýlila ty obavy z toho, jestli ten motor tady bude nebo nebude. A teď přejdeme k důležité věci, a totiž kdy a kde můžou zákazníci nebo zájemci Mazdu CX-60 v Čechách a na Slovensku vidět? Tak na model Mazda CX-60 se všichni těšíme, tak ve virtuální podobě ji zákazník může vidět již teď na našem webu, kde je kompletní prezentace tohoto nového modelu, včetně konfigurátoru. Nicméně asi nic se nevyrovná tomu, když se zákazník v tom autě sveze, to znamená na první auta se u dealeru těšíme již koncem léta, a to v konfiguraci plug-in hybrid. No a v koncem léta budou probíhat u dealeru první předváděcí jízdy, kde se samozřejmě všichni srdečně zvámí. Co se týče očekávaného šestiválce, to znamená řadového šestiválcového motoru dieselového, tak na ten se těšíme již koncem tohoto roku. No a očekávaný motor s benzínovým šestiválcem, tak na ten se těšíme již koncem roku 2023. No a poslední otázka si je, kdy si vůz můžete objednat, tak jsme rádi, že už mnozí z vás si tento model objednali a už dnes je můžete objednat u všech autorizovaných dealerů značky Mazda. No, je pravda, že jsme pyšní na počet objednávek u nové Mazdy CX-60, který teď máme. Jsou to řádově až tisíce po celé Evropě, takže se lidé na to auto asi opravdu těší. My teď uzavíráme naše vysílání. Doufáme, že se vám líbilo, tak jako se líbilo i nám. Budeme tady pro vás ještě nějakou dobu online. Budeme odpovídat na všechny vaše dotazy. Určitě se na každého dostane, i kdybychom už online vysílání ukončili. Pokud necháte na sebe kontakt, tak vám odpovím do mailu. No a budeme se těšit zase někdy příště. Na shledanou. Tak na shledanou a pěkný den.